Dobrý den. Značka Samsung je u nás zaběhnutá spíše jako výrobce jiné spotřební elektroniky, než jsou notebooky, ale i takový přenosný počítač si od Samsungu můžete pořídit. Pokud byste se dívali po podnikovém modelu, třeba se vám zalíbí zrovna MP400B4B, který nabízí hodně solidní výbavu a počítá se u něj s nižší cenou než u velkých zaběhnutých značek. Vzhled pracovního Samsungu se drží konzervativní hnorem, takže je to v uvozovkách obyčejná šedá krabička s ostře řezanými hranami. Nic se nezmění ani po odklopení víka, což lze mimochodem udělat i jednou rukou. Chod kloubů vám s otevíráním a zavíráním trochu pomáhá tím, že zhruba od nějakých 45 stupňů až do 90 stupňů kladou klouby jen minimální odpor. Mimo tuto výseč je chod tužší a tím zase umožní víko dobře držet zvolenou pozici. Jak se sluší a patří na správný notebook do terénu, otevřít lze displej až do 180 stupňů, nebo dokonce ještě o něco víc. Výko displeje se směrem k uživateli mírně stenčuje, stejně tak je tvarována i základna. Takže to tvoří směrem k uživateli takovou šipku. Displej má 14 palců a standardní rozlišení 1366x768. Stejně jako celý povrch notebooku je i displej matný, jen byste na něj měli dávat trochu pozor, protože výkon není z vnější strany z nejpevnějších. Jak vidíte, klávesnice není dnes moderního typu chiclet, což vůbec nevadí a naopak to může být konzervativnějším uživatelům k dobru. Rozložení je výborné, šipky jsou oddělené, zahnutý Enter přes dvě řady a všimněte si umístění numlocku jako výchozí funkce na klávese v horní řadě. To se hodí zvláště vezmete-li v úvahu, že nelze psát čísla pouhým držením FN a vyťukáváním na klávesnici. Samotné psaní je lehce nadprůměrné, stisk není vždycky 100% jistý, ale klávesnice reaguje rychle, takže i když se vám zdá, že jste klávesu dostatečně nezmáčkli, většinou už je znak na obrazovce. Jenom ještě dodám, že klávesnice je odolná proti polití. V prostoru nad ní jsou umístěny reproduktory. Ty určitě nejsou pro nějaké dlouhodobé používání. Zvuk je trochu plechový, uslyšíte jen středy a vysoké tóny. Krom reproduktorů jsou tu také tři funkční tlačítka. To vpravo ovládá bezdrátové sítě, prostřední zapíná nebo vypíná webkameru a mikrofon a nakonec levé tlačítko počítač uzamkne. Přibližně uprostřed klávesnice je modrá čepička trackpointu. Bohužel lepší řešení naleznete jak u Lenova, tak třeba u HPčka. Trackpoint na Samsungu je jen mírně vroubkovaný a má zcela plochý tvar, takže z něj prst snadno sklouzává. Pokud použijete větší sílu a prst udržíte na správném místě, setkáte se zase s nepřirozeně trhavým pohybem kurzoru myši. O něco lepší je touchpad, který sice reaguje s drobným zpožděním, ale při běžné práci to není moc znát. Vynikající jsou tlačítka jak pro trackpoint, tak i pro touchpad. Snadno se mačkají, jasně poznáte, kdy jste je stiskli a jsou naprosto tichá. Tlačítko je i součástí samotné ovládací čepičky, takže lze díky tomu ovládat systém jenom jedním prstem, kterým v podstatě nemusíte hnout z místa. Samsungu nechybí bezpečnostní funkce. Mezi ty základní patří čtečka otisků prstů a uvnitř se dále nachází čip TPM a čtečka pro bezkontaktní karty SmartCard. Z konektorů pak máte k dispozici síťovou kartu, výstup na dva monitory, dvojici moderních USB trojek a 34 mm široký slot Express Card. Na druhé straně to jsou dvě USB dvojky, z nichž jedna je kombinovaná ještě s eSATA a docela nevhodně umístěné audio konektory. Do celkem malého těla se vešla i DVD vypalovačka, která se ale potýká s drobnými konstrukčními problémy. Často se při používání stane, že nejde mechaniku zavřít jinak než dlouhým laborováním nebo hrubou silou. A ještě stejně tak se čas od času stalo, že při otevírání dvířka mechaniky sice povolila, ale nevyskočila ven. Až při druhém pokusu o otevření se tak stalo. Nakonec tu máme ještě přední stranu, kde je pouze čtečka na paměťové karty a nějaká ta světýlka. Výdech chlazení je nalevo a svou hlučností notebook určitě potěší. Mimo zátěž je slyšet jen velmi tichý šum a v zátěži se toho zase tolik nezmění. Navíc se ventilátor roztočí až po nějaké době zátěže, takže při kratším nárazovém zatěžování, které je typické pro kancelářskou práci, třeba při spouštění aplikací a podobně, se větrák zbytečně neroztáčí.
Že není pracovní nasazení Samsungu žádný vtip, dokazuje i konektor pro dokovací stanici na spodní straně. Nachází se hned pod vyměnitelnou 48Wh baterkou, kterou vyndáte pomocí jediné jistící páčky. Pokud vás zajímá výdrž, počítejte se 3 hodinami a 40 minutami surfování nebo 5 hodinami kancelářské práce s Wi-Fi. Pracovní notebook do terénu musí být stále online. O to se tu postará 3G modem, jehož slot pro SIM kartu najdete pod baterkou. Malá dvířka kryjí jediné dvě vyměnitelné komponenty. Těmi jsou pevný disk a paměťové moduly. Podíváme se samozřejmě dovnitř. Všimněte si, že je osazen pouze jeden paměťový modul. Má 2 giga a nic vám tedy nebrání přidat si ještě další. Samsung je u nás v oblasti notebooku neokoukaný a pokud se tedy chcete trochu odlišit, připravte si alespoň v případě modelu NP400B4B 23 000 korun. Takto odhadujeme cenu, za kterou by se u nás mohl prodávat podle toho, za kolik se prodává v zahraničí. Pokud by se k nám opravdu za tuto cenu dostal, tak by se jednalo o docela atraktivní koupy, protože tím dostanete notebook, který je připravený pro nasazení ve firemním prostředí, obsahuje veškeré potřebné bezpečnostní prvky a zároveň udržuje konzervativní vzhled. Kromě slabší ochrany displeje až nevhodně umístěných audiokonektorů na pravém boku vpředu se nemá za co stydět ani po konstrukční stránce. Já se s vámi loučím, mějte se.